Naše značka je úzce spjatá s profesionálními kuchaři a s národním týmem a chtěli jsme dát kuchařům šanci porovnat své umění, inspirovat se i od ostatních a mohli si vyzkoušet na ostro tu soutěžní gastronomii. Celá ta soutěž je pod záštitou vlastně asociace kuchařů a cukrářů a splňuje nejpřísnější parametry kuchařských gastronomických soutěží. Hodnotí se nejenom chuť samozřejmě, hodnotí se čistota pracovní plochy, postup a spousta dalších aspektů, které jsou standardně bodovaný v rámci těchto soutěží. Já musím určitě na začátek moc poděkovat za to, že jste se pustili do toho uspořádat takovouhle soutěž. Krásné zadání, české suroviny, tradiční domácí, spojený s výročím České republiky. Nedá se tomu vůbec nic vytknout. My teď momentálně po úspěchu českého národního týmu na světové soutěži v Lucemburku máme nastaveny ty priority hodně vysoko a musím říct, že některým soutěžícím se podařilo naplnit naše očekávání. Já mám vždycky radost z toho, když je s náma partner, který je aktivní, který přináší něco pro gastronomii v této republice. Chef Club to absolutně plní i tím, že podporuje národní tým, i to, že ten tým takhle uspěl, je jeho vina v podstatě, když takhle řeknu. Naše značka Chef Club je hlavním partnerem národního týmu a jsem přesvědčený o tom, že je pro obě strany spojení těchto dvou silných značek velkým přínosem. V finále postoupilo 10 kuchařů, kteří doopravdy předvedli skvělou práci. Vždycky se dělá nějaká komplikace, ale tak podmínky byly pro všechny stejné a nějak jsme se tady s tím všichni popasírovali. To bude další ročník, tak se hrozně rád zúčastním. Hlavní cenou letošního ročníku je výlet na jednu z nejprestižnějších soutěží Bocuse d'Or ve Francii v Lyonu, která si myslím, že je pro každého kuchaře jedna z příležitostí, kde můžou vidět ty nejlepší z nejlepších celosvětově kuchařů a díky naší spolupráci s AKC budou mít možnost nahlídnout pod pokličku, protože ta hlavní cena je i backstage pass, to znamená, že se dostanou i do zákulisí, což se jen tak někomu nepodaří. Věřím, že se nám podaří společně s partnery vybudovat skvělou soutěž a nějakou tradici a společnými silami se nám podaří posouvat českou gastronomii dopředu.